Ahoj, dneska jsme tady proto, aby jsme si ukázali, jak provést jakousi simulaci výbuchu granátu nebo nějaké miny do nějakého klipu nebo krátkého filmu a ukážem si dneska, jak to provedem. K tomu použijem tuhle tu petardu Dumbum 5G s 5 gramama slože. Je to nejsilnější volně prodejná petarda na trhu, nebo nejsilnější asi ne, ale já je mám proto, protože je mám rád, jsou silný. Svýho času, když jsem je kupoval, tak byly i levný, takže si je na to použijem. A teď si ukážem, jak to vlastně provedem celý. Takže důležitý je mít sebou rejček a tím vykopem jamu nějakých 10 až 15 cm do země. O průměru, jaký se vám bude hodit, záleží, co máte za petardu nebo nějakou nálož, kterou to budete odpalovat. To samozřejmě na tom záleží, protože jestli máte něco slabšího, což je vlastně tohle, anebo něco silnějšího, nějakou dělovou ranu, tak čím silnější ta nálož bude, tak tím automaticky ta jama bude větší, že jo? No. Takže si to vykopem a jdem na to. Tak, jsme tady, jámu máme vykopanou, vykopali jsme ji za nějakých zhruba 5 minut. Jo, je to tady na cestě, takže samozřejmě, když to budete dělat na nějakým stejně blbým místě jako já, tak to pak musíte po sobě zahrabat, jo, protože jak tady někdo bude jezdit, aby to nevadilo. No ale hnedka vám vysvětlím, proč je to tady. Ten celý systém tohohle funguje tak, že vlastně ten výbuch, ta jama, funguje jakási tryska, do které dáte vlastně nějaký bordel, něco, co bude lítat do vzduchu, něco, co bude simulovat kouř nebo nějaký padající prostě kusy zeminy. Tak to vlastně celý funguje jako tryska, protože ta všecká síla musí to být v udupaném povrchu pořádně pevným, proto to dělám na cestě, aby ta energie z té petardy nešla vlastně do boků nebo dolů, ale šla nahoru tam, kde potřebujeme, aby nám to vymetlo ten bordel, že jo. Takže tady ta celá jama, můžu to ukázat, jak je hluboká, asi nějakých, no zhruba, a 15 čísel to zhruba bude, do šířky nějakých, zhruba nějakých 15 na 15, no to bude, no a musíte to samozřejmě uspůsobit velikosti a síly té petardy, no. Takže petardu máme vevnitř a začneme postupně plnit. Tak máme tady tři různé věci. Tady v téhle igelitce je popel, což vlastně nahrazuje, jak si nahrazuje kouř, a to z toho důvodu, že ten popel je lehký, je levný, jo. Každý, kdo nebydlí v paneláku nebo prostě tak si ho sežene popel. Máme ho tady plnou igelitku. Další věc je tady ta zelená igelitka, ve které jsou lístky, takovýhle drobný, agátový, a celkově je prostě bordel z lesa, jo. Taky to tam dáme v nějakém množství, taky se to dobře rozlítne. Tak a na třetí hromádce, tak tady máme větvičky, které tam přidáme. A taky tady můžeme pozbírat popolu kousky, zbytky kukuřice, který tam přidáme. A to bude vlastně pevný kusy toho, co budou lítat vzduchem, jo, aby to bylo vidět, aby to ta kamera zachytila, že prostě tím vzduchem něco lítá, jo. Takže tak. Samozřejmě, co se týče síly té petardy, tak nikdy se nevyrovnáme původní síle toho granátu, který chceme vlastně napodobovat. Nikdy to nebude takový, ale mám s tím vlastní zkušenosti, jo, takže když to odpálíte a dobře to namícháte a potom do toho videa přidáte nějaký zajímavý zvuk, tak to do nějaké míry může simulovat výbuch nějakého ručního granátu. Ono se to nezdá, ale v reálu ty ruční granáty nedělají zas takovej obrovský ohnivý výbuch, jaký to je ve filmech. Můžete se kouknout na nějaký testy různých granátů a posoudíte sami, no. We'll be right back.
natáčíme teďkom telefonem. Kamera je na stojanu a máme tady tu jamu a je naplněná, jestli se to zaostří, je naplněná, jak můžete vidět tady těma zbytkama, co jsme vykopali, jo, aspoň ať vidíme, co to udělá. Tady v té jamě, tady je knot vyčnívající, protože nemáme dost dlouhej. Tak jo, takže si to nachystáme a jdeme na to a uvidíme, co to udělá. Tak dělej. No tak dělej! Aha, tak trochu pohrabem, nevím, jo. Tak už jsme u něho. Tak. Asi zvlhnul. Takže jedeme ještě jednou, tady hoří. Tak. Byla to rana. Ty brďo. A úplně nám to zlikvidovalo našu jamu odpalovací. No. Tak tohle jsem nečekal, tady vidíte, že nám to tady objelo krásně takovejhle půlkroužek, no půlkroužek, celokroužek, tady to krásně objelo, jama se nám zasypala ještě víc, čekal jsem teda, že to udělá víc, že to odhodí, ale což, jdem vyčistit jamu a jdem si to naplnit tady popelem a lístkama. To je krása. Krásně se nám tady rozjasnilo počasí tady podzimní. Ještě kdyby to ten telefon uměl zaostřit. No. Nic. Udělalo nám to ranu jak svině hezky. Máme tady petardu, jo. Dole jsem ještě nacpal nějakou hlínu, protože nám to tu jamu znatelně prohloubilo. No a jdem teda plnit. Tady máme popel, lístky. Tak. A jdem na to. Jdem to tam postupně dávat. Tak, máme, jamu máme naplněnou popelem do, no, skoro do povrchu. Jo, může se to zdát, že je to ucpaný, ale já doufám, že není, protože popel je lehký. Takže to vymete dobře, jo. Předchozí petarda nám tady odervala kus prostě země, takže si myslím, že proto nebude žádný problém to vymést do vzduchu. Tak máme tady lístky, takže tam začneme přidat. Jo, zhruba tak nějak. Aby prostě bylo vidět, že něco lítá vzduchem. Tady my máme krátký knot, jestli to budete dělat do nějakého filmu a tak, tak samozřejmě nebudete jak já a budete sebou mít nějaký elektrický palníky, který se do toho dají zapojit a použijete je, anebo budete mít delší zápalnicu samozřejmě, takže tohle by nějak tak bylo, musíme si tady nechat malinký otvor pro to a jdem tam dát klacky. Tak, máme to tady všechno nachystané, je tam popel, ta lesní směs, není to žádná minerálka, ale je to prostě bordel a tady jsou nalámané klacky. Jo, nejsou na tom jenom naházený, jsou v tom i zastrkaný a tak, aby byli blíž k té petardě, k té náloži, aby, no, uvidíme, jako já jsem sám zvědavej, co to udělá a jdem si to odpálit, už se nám tady stmívá, takže jedeme, jdem na to. Jedeme. Cik. A jo, tak to bylo pěkný. Tohle se mi líbilo. Klacky padaly ještě před chvílou. Jdem se podívat na tu jamu, co nám to udělalo. Jo, no,
Popel to nevymetlo celý, ale udělalo to solidní bordel. Já si myslím, že svůj účel to splnilo. Byla to solidní rana. Na to, že to bylo tady 15-20 čísel v zemi. Jo, bylo to dobrý. No. Tak, ještě tady pro dnešek máme takový jakýsi speciál. Máme tady, můžete tady vidět takovou trubku, která je naplněná. Ze spodu je tam směs, co je v raketových motorech ze spodu. To je hnací směs a vlastně taková zážehová. A nahoře asi zhruba no, 3/4 nebo 2/3 z toho, tak je vlastně směs síry, potom té motorové slože do raket, světliček a nastříhaný kousky zápalnice. Je to takovej jakýsi experimentální kus, co jsem vyrobil ze zbytku, jak se říká, co dům dál, no a uvidíme, co nám to předvede, jestli to tady odletí do vesmíru, nebo co. No uvidíme, co nám to předvede, tak jedem. Tak to je dobrý. Ono to na tadyhle té kameře nešlo vidět, ale byl to vlastně všecka ta směs tak působila jako jakási výmětná směs, takže ty světličky vyletěly do vzduchu a zapálily se. Takže jakýsi výmetníček čehosi. Ale jo, já jsem s tím spokojený, já jsem se nečekal, že to něco udělá. Já jsem čekal, že to zhoří jako hromada síry nebo čehosi, jo. A jo, takže dobrý. Jo. Takže doufám, že se vám to líbilo. Když byste měli jakýkoliv nápad, cokoliv vyzkoušet, co byste chtěli vidět, jak co udělat s pyrotechnikou nebo vyrobit nějaký efekt do filmu, jo. Budu rád za všecko, za komentáře, za palce a zatím čau.